We are gathered here today. Takže teď, Terezo Valentová, co si myslíte o této Hubertově jízdě? Úžasné. Jak jste spokojená? Velice. A z organizací? Skvělé. A co děkáte na svou kobylku? Roplí. Už zás? Už zás. Vzpomněla si na svou dostihovou minulost. Jo tak. A jak vidíte dnešní parkour? Bledě. Proč? Vysvětlete, důvod. Sedím na dostihovém koni a ne na parkourovém. Musíme ho natočit? Celého? A jak to vidíte s výsledkem? Třeba dojedeme do cíla. Třeba? Třeba. Super, to bylo rozhovor neboli interview s Terezou Valentovou a její kobylou Shakespeareou. Solo.